Nepřepínejte kanela. Dneska i děti hrajou. Nepřepínejte kanela. Takže dobrý den, milí diváci, já vás vítám u dalšího videa z produkce PM PlayX. Mé jméno je Marty a dneska se podíváme na hru Rainbow Six Vegas 2. Single player teda. Hra pro jednoho, výběr scény, vyjednávání. Takže začátek, budeme to hrát radši na snadnou, protože i normální je docela dost těžká. Uvidíte teda, jestli hru budete hrát sami, je to fakt hard docela. Já jsem dohrál hru teda i na úplně nejtěžší, ale to je tak 2 roky zpátky. Teď jsem hru dlouho nehrál, takže mi to vůbec nejde. Tak, jedná se o hru, kde hrajete jako velitel týmu zásahové jednotky, nebo přepadové jednotky, nebo tak něco. A je tam hlavně plno akce, plno rozkazů můžete vydávat. A plno zbraní, je tam plno všeho. Hra je prostě... Pro mě je ta hra fakt dokonalá. Takže běžíme. U hry se teda nebudu moc extrémně komentovat, protože tam většinou melou hodně. Uvidíte sami, tak... Bishop. It's been a while, Dee. It has. You look different. I'd like you to meet our negotiator, Lieutenant Monroe. Lieutenant? Our hostages are here to unveil a new communications tower. Revolutionary stuff. The EU already relies heavily on this station. These are ambitious men. They'll want to talk. To put it bluntly, the negotiations are a ruse. I've got Alpha Team, you're running Bravo. We surround the compound, and when both teams are in position, we seize the hostages. Monroe will stall them while we set up. Let's see what your recruit can do. All right, let's do this. Be careful in there. Always. The maintenance catwalk outside this room that leads beneath the blockade. Move to the catwalk. The negotiator will pass over Sir. You. Go alone, silently. I'm moving Alpha up to the roof. Tak už se konečně vymleli. A my jdeme do akce. Jinak ty dva frajeři tamhle, to je můj tým. Kterýmu já dávám rozkazy. Tady první střela je na mě. Jak vidíte, moje nejulíbenější zbraň, mám ji tady už nastavenou, je to Scout. Můžete mít u sebe vždycky 2 těžké zbraně a 1 lehkou. A teďka jsem si tady nastavil G36, uvidíme, jak se s tím bude hrát. Tady jsem, Scout. Down by snipers. According to the blueprints, you should find a staircase ahead. Take your team, weapons free. Take them out. Then Alpha can infiltrate the building. Tak, ne, to jsem vůbec nechtěl tohle. Stack up. Dáme rozkaz týmu, aby šli ke dveřím, jestli to tady jdem prohlídnout. Můžeme označit tady fréry. A tým potom bude vědět, kam útočit, aby je mohli sejmout. Takže, já vás tady budu krejt, hoši. Ukážu vám, jak můj tým může pracovat a jaký může dávat rozkazy. Máme tady na výběr ze tří rozkazů. Zničení dveří, jeden je vyhodit ho bombou do luftu, druhý je otevřít dveře a třetí je hodit tam granát. Takže my si dáme rozkaz číslo 2 a to je otevřít a vyčistit. Vidíte, jsou to fakt profíci, vůbec s tím nemají problém. Nelíbí se mi míření tyhle zbraně, operuje další tým Alpha. Takže já si tady vezmu AKčko. Ano, to je tohle nejlepší zaměřování pro mě teda, Red Dog, znáte určitě z Call of Duty. To me. Tady máme čisto. Hold position. Co se mi opravdu líbí na téhle hře, je způsob krytí.
ten je takovýhle. Můžete, když jste u zdi, mě do toho zase melou. Můžete si samozřejmě takhle i měnit braně při tom krytí. A můžete vykouknout a prostě jednoduše zastřelit. Jak vidíte, je tady i expení za vyšší levely, expícím, prostě jenom celkově za vyšší levely, dostáváte různý vybavení, který potom zvyšuje váš pohyb a snižuje třeba jakoby rány a tak prostě, to je fakt bomba. Tady máme dvě dveře, takže já tým pošlu na tyhle. A já půjdu tady těma. Druhýma. Tak jsou na pozici a dáváme rozkaz. Aha, to byl trošku pomalej rozkaz, já jsem si to tady vyčistil sám. Nevadí. Jinak jak vidíte, za každýho teroristu mám XP. A to se potom víc expu samozřejmě dostávám za teroristy, když hraju vyšší úroveň. Nemáme opět dvě dveře, takže pošleme sem. A tak já nebyl jsem moc nenápadnej teda. To jsem trošku pohnojil. Ano, takže tady byla trošku hlasová přestřelka. Ten je můj. Trošku si s ním pohraju. Měl bys koukat trošku na dveře, já myslím, že výhled je fakt pěkný, ale tady asi nic neuvidíš. Takže máme tamhle snajpera. Můžeme si rovnou i zamířit. Já si myslím, že not bad. Sice hrajeme nejjednodušší obtížnost, ale i tak je to těžký, když nedáváte pozor. Můžu vás dost lehce sejmout. Jinak další věc, co se tady můžete uskutečňovat, je slaňování. Opravdu se mi líbí to, že se můžete takhle pověsit za hlavu a všechny postřílet. To je opravdu bomba, nebo prostě můžete takhle vtrhnout do toho, do budovy a vyčistit jí. Samozřejmě. Tím už má být tady. To je trošku těžší, no, abyste prostě měli v kontrolu i ten svůj tým, i sebe. Takže musíte dávat prostě pozor na víc věcí. Ale jinak je to prostě fakt bombová hra, teda. Můžu říct, že mě to strašně baví. A když to bude bavit i vás, tak určitě budu točit víc partů, můžu klidně natočit i celou hru. Postupně. Takže tady máme tepelný radar, aby jsme viděli. Ne! To jsem zmáčknul špatný příkaz. Sakra. No, tak to jsem rád. No, vy nechci u dveří, sorry. No, tam trošku potom Aglaes. Breach and clear. Lane charge. Flawless, right? You can always be better. This is your team. Trust each other above all else. On the field, we are a family. We work together and we protect each other. Let everything else go. Got it? Yes, yes, sir. Rope. Yes, sir. Jako to opravdu hezky. Tady nám operuje už tým Alfa. Everything clear so far? Crystal. Good.
Six was right about you. So far, very impressive. Thank you, sir. You're the one about the woman in the church. Double kill. Hold. We're clear. Já dělám takový pointmana. Stack up. Bravo takes the front. We wait until both squads are in place. Sweet. Finally, we're gonna see some action. Můžete to prostě hrát na víc způsobů. Můžete si to prostě hrát na způsob, jaký chcete vy. Buď to furt posílat tým dopředu a dělat všechno za vás, nebo si to můžete udělat vždycky pěkně sami. A nebo můžete být akční. Samozřejmě máme tady teplné zaměřování a takový dobrý věc. Tak. Tady bombu. Čekáme na tým. Naloudali. Get us through. Got it. Let's move. Tak. A my tady máme. Máme rukojmí. Negative. Wait for Alpha. Negativní. You're forcing them to make changes. That's why you're here, right? Yes. So right now, you've got the upper hand. You've got a valid reason to be angry. You can still be seen as the good guys. Počkat na tým Alpha. I want you to be the good guys. We are. Exactly. If you hurt these people, all that changes. Fuck it. A nám se to tady zvrtlo. Takže jdeme na akci. Jak vidíte, tohle krytí se opravdu vyplácí, je to fakt bomba. Hold position. Za mě prostě vidíte takhle za roh. A teroristi samozřejmě nemají potom šance. Takže, co jsme měli, to jsme udělali, udělali jsme to dobře. Ano, já si tady vezmu MG36, je to moc dobrá, ne, tak to není dobrá zbraň. Myslel jsem, že to je dobrá zbraň. Nevadí. No a je to přesně tak, jak jsem to říkal, ve hře hodně melou, takže... Takže to nemůžu moc kecat. No, jak vidíte, můžete si tady během mise vyměnit i výbavu, takže se v klidu oblíct, počkej, teroristi v klidu, počkej, že jo, sník, můžete si vyměnit zbraně, ano. Takže máme tady druhou scénu, což znamená, že mise na sebe navazujou v tom smyslu, že si potom myslíte, že jsou strašně dlouhý. A ono to je svým způsobem i dobře. A tamhle máme snajpera. Tak to je kokiál. Dem. Ne. No, příkazy si pletu. Furt ještě. Říkal jsem, že si mě nevšimnul. Ježiš! To tebe bylo podrazácký. Jak vidíte, můžete vystršit prostě i zbraň a střílet naslepo. Hodí se to teda spíš na to blízký střílení. No. To nebyla taková akce, jak jsem si představoval. Každopádně, hra vám bude asi dělat zmatky tak trošku ze začátku s tím ovládáním a s těma všema věcma, ale později na to přijdete a budete to hrát opravdu rádi. Jako já jsem to dohrál 3x a furt mě to baví. Takže, chujové nám tady čekají. My pošleme tým tudy. Takhle to má být. Jak vidíte, můžete se zaklonit i na roh, za roh, což je dobrý.
Můžeme otevírat dveře. Jo, dobře. Over here. The control room. I'm sending the schematics on the radio tower. Ahead you should see two entrances. The Tangos have set up barricades across the plaza in front. Our team circled around and we're currently securing the rear exits. These guys are cornered. We've got them if you keep a cool head. Co si pamatuju tuhle scénu, tak tady je hodně velká přestřelka. Takže pošlu na tým sem. Go, go, go! Dík. Ten, to jsem chtěl sundat, já ale nevím. Jejej. Bacha, granát. Tak, jak vidíte, poranili nám parťáka, ale můžete vylečit tím, že ho píchnete nějakou tou stříkačkou a on je zase ready. Tak, to bylo opravdu akční. No jen si lehni. No, jak vidíte, fakt se vyplácí posílat tým tak trošku před sebe, protože nikdy nevíte, z jaký strany na vás ten úkol skočí, třeba tady jsem fakt netušil, že je. Což je jako ta dobrá názorná ukázka. Určitě je dobrý krejt se. Všude. Ano. Oh. Máme tady velkou bombu. Tohle je bomba jako kráva, takže by to asi bouchlo hodně. Kdyby to bouchlo, ale nebouchne to, protože jsme tady my. A poranili nám týmového kolegu. Samozřejmě můžete. Můžete dát rozkaz druhého týmového kolegovi, aby ho vyléčil. A my to máme za sebou. Takže se nám to povedlo. Nám se tady načítá další mise, není tam jakože žádný menu nebo tak, prostě jedete misi. A proto se nám to asi zdá i tak dlouhý. Já jsem teda, když jsem to hrál dlouho, tak jsem to skoro dohrál. Jeden čas. My si to tady stopneme a podíváme se na další misi příštím partu. Takže já doufám, že vás to bavilo. Když vás to bavilo, dávejte lajky, dávejte komenty, dávejte odběry a uvidíme se u dalšího videa. Čau!